V tomto videu se společně podíváme na pracovní postup a využití Dynamo skriptu pro tvorbu vrstevnatého násypu v Autodesk Civil 3D. Ve výkresu máme přichystaný stávající model terénu a koridor, včetně referenčního povrchu z koridoru, který představuje hrubé zemní těleso. Vybereme povrch koridoru a spustíme příkaz extrahovat tělesa z povrchu. Těleso násypu je v tomto případě definováno rozdílem dvou povrchů, tedy mezi referenčním povrchem a stávajícím DTM. Těleso vytvoříme do nového výkresu, zadáme cestu k souboru a spustíme tvorbu tělesa. Po úspěšné extrakci výkres otevřeme a zkontrolujeme výsledek. Těleso je automaticky rozděleno na část násypu a část výkopu. My dále budeme pracovat pouze s násypem, výkop prozatím skryjeme. Nyní můžeme spustit přehrávač skriptu Dynamo a těleso rozřezat na jednotlivé vrstvy, po kterých se bude hutnit. Ve vstupech zadáme požadovanou tloušťku vrstvy, já zvolím 30 cm, a vybereme těleso násypu. Třetí přepínač vám potom umožní zadat uživatelskou nadmořskou výšku první vrstvy. Pokud je však ponecháte na nepravda, bude tato výška dopočítána od nejnižšího bodu na tělese. Skript spustíme a počkáme na dokončení. Těleso je nyní rozděleno na několik vrstev. Pro kontrolu si spustíme dotaz na vlastnosti tělesa. A vidíte, že rozsah první vrstvy je od nejnižšího bodu po zaokrouhlenou výšku odpovídající zadané tloušťce, která byla 30 cm. Každá další vrstva je potom definována právě touto tloušťkou. A takovýto výkres s vrstvami násypu a tělesem pro výkop můžu dále využít například pro vizualizaci průběhu výstavby v programu Navisworks. Každému tělesu zde přiřadím čas výstavby a simulace je hotová. Další informace o skriptu a instrukce pro použití najdete v poznámkách. Nezapomeňte proto prozkoumat i skript samotný.